Dobrý den, ahoj, já jsem Jiří Bem, jsem herec a taky speaker. V současné době mě můžete vidět v seriálu Ordinace v růžové zahradě, kde hraju Ondru Berkovce, což je jedna z hlavních postav. Nebo jste mě taky v nedávné době mohli vidět v seriálu Zalez do spacáku, kde hraju Vlastíka, což je úplně jiný člověk, taky jedna z hlavních postav seriálu. Ještě zmíním dokumentární film 13 minut a nebo taky dětský sitcom Bankovkovi. Slyšet mě můžete v televizi, v rozhlase jsem moderoval 3 roky a taky jsem uváděl podcast o zdraví. No a vedle toho, jako mnoho herců, mám rád i divadlo, ale je to pro mě, řekl bych, taková víc srdeční záležitost, takže si ho udržu v takový rozumný míře. Jsem teda na volný noze. Mluvím anglicky, čili pro mě není problém mluvit v angličtině, improvizovat, možná napodobit i nějaký akcent. A texty jsem pak taky schopný se namemorovat ve španělštině, italštině a němčině, ale tam teda improvizace rozhodně nehrozí. Na vedle toho nějak bych řekl, užívám si života, miluji život, miluji místo, kde žiju, to znamená tady Prahu, Prahu 7, rád cestuju, rád chodím do fitka, udržuji si nějakou kondici a taky dobrou náladu. Mám rád architekturu, mám rád urbanismus, rád jezdím na skútru a prostě rád obecně poznávám a rád se zajímám.